V Rakousku se Zonentor podílel na studii, kde se zjistilo, že na vesnicích je desetkrát víc pesticidů v omítkách ve vlasech, v půdě, kdekoliv, než ve městech. Jo? A že ty pesticidy jsou i na vrcholku alpských hor. A, a Říkám si, ale je to, je, to, je to v pohodě. Já si myslím, že není to v pohodě. Jo? A já za tou cenou, která je vyšší, vidím. A všechno tady tohle, to vidím, ten, ten aspekt toho chování se lépe k té půdě, k té přírodě, k tomu našemu okolí a to, že vlastně mám nějaké děti a chci, aby i ty děti žili v prostředí, kde se nám nestřídá počasí, mm. <laughs> jak kalendář. Ahoj, sledujete nebo posloucháte podcast Inspiro. Dnešním hostem bude Zdeněk Chocholáček, zástupce společnosti Zonentor. No a proč zrovna tahle firma? Proto, protože téhle firmě já osobně fandím, protože mě baví jejich příběh, baví mě jejich styl práce, baví mě jejich hodnoty a sami doma jejich výrobky používáme. A myslím si, že spoustu, spoustu, spoustu firm v Česku se má od Zonentoru co učit. Tento díl natáčíme v podcastovém studiu Promo People, takže jestli i vy přemýšlíte o vlastním podcastu, jestli hledáte místo, kde si natočíte vaše Reels, váš kurz nebo one-man show video, jsme tady pro vás. Stačí napsat nebo zavolat a se vším vám pomůžeme. Tuhle tu atmosféru můžete mít i vy. Užijte si tento díl. Zdeňku, pojďme představit Zonentor. Jakou filozofii má tahle tato firma, která už má v Česku jméno? Tak to mě těší, že říkáte, že má v Česku jméno. A já bych začal asi u našeho mota. My máme moto tady roste radost a vlastně všechno, co děláme a všechno, co vyrábíme, tak bychom byli moc rádi, kdyby se zatím ta radost skrývala. No a filozofie, je to strašně široké téma dlouhé povídání, ale já si myslím, že takové to gro toho, co děláme, by mělo být podnikání jednak s ohledem na to, na lidi, to znamená na to, aby byli spokojeni nejenom naši zákazníci, ale i naše zaměstnanci, ale hlavně s ohledem na přírodu, protože pro nás je strašně důležité, aby to naše podnikání způsobě po nezanechávalo žádnou negativní stopu, ať už uh, co se týče přírody a uh, odpadů, nebo vlastně už od, začíná to už na poli u našich pěstitelů. Takže tohle je jedna z takových těch jako nejdůležitějších částí našeho podnikání a myslím, že to jde vidět a snad věřím, že tomu i naši zákazníci věří. Teď, jak to popisujete, tak. Uh člověk i přemýšlí nad tím, jaký je z marketingového hlediska dělat ten love brand. Hmm. Já když bych řekl, já jsem teda ve firmě 12 let a jako nikdy jsem tam nezažil to v rámci marketingu, že bychom řekli, Hele, pojď budeme budovat love brand. Jo. Jako podle mě to ani nejde skoro dělat jako nějakým způsobem, že si to nastavíte v rámci nějakých parametrů a teď krok jedna, krok dva, krok tři a máte love brand. To určitě ne. Já si myslím, že je to o té opravdovosti, o tom, že těm lidem nelžete, že to děláte transparentně, jak jsme se bavili. A že děláte něco, co má větší přidanou hodnotu nejenom pro váš biznis, ale vlastně i pro, ten, pro to okolí, pro zbytek světa. A myslím, že potom ten zákazník, pokud vidí tu opravdu a i tu snahu, že to neděláme jenom z důvodu nějakého zisku, mm -hmm. tak mm -hmm. a potom ten zákazník může si s náma vytvořit nějaký vztah a můžeme se bavit o tom, že třeba jsme ten Love Brand. Mm -hmm. No ale vytvářet zisky je přece důležité. Je. <laughs> Bez toho to nejde. Máme 180 kolegů v Čejkovicích. A my bychom taky byli moc rádi, aby jsme jim mohli každý měsíc dávat výplatu. Hmm. A samozřejmě je to všechno okolo toho. To znamená, my musíme jako uh, firma vytvářet zisk, ale zase naopak se snažíme ukazovat, že jde vytvářet zisk, ale být u toho i udržitelný. To znamená dělat něco s přesahem pro okolí, pro životní prostředí. Takže. Hmm. Já jsem byl překvapený, že Josef váš, jak to říct, spolumajitel z a Náš jednatel. Kolega, <laughs> jo, jo. můžeme říct. Někdo by řekl šéf, já řeknu radši kolega. Můžu... No, u nás to spíš kolega. Ano. Tak on on říkal, jakoby, nebo jakoby v tom podcastu, tak říkal, my přemýšlíme spíš o tom, jestli je potřeba každý rok růst. Hmm. Jestli potřebujeme mít ten úplně čistě kapitalistický pohled na, na ten svět, anebo jestli stačí prostě fungovat za tohohle stavu a Podívejte. Je to téma? Je to, je, to, je to samozřejmě téma, které teď diskutujeme v firmě a mně se strašně líbilo, když jsme si ve vedení představovali nějaké vize, každý pro to svoje oddělení a teď tam byly ty varianty toho, jak co by se mohlo stát, jak důstá. Jozef to tak uzavřel. Ale my nemusíme. a <laughs> to mě přišlo skvělý. A na, druhou stranu, a na druhou stranu, pokud se chcete nějak rozvíjet a pokud věříte, že to podnikání má nějakým způsobem smysl, a já třeba tomu upřímně věřím, tak ten růst vám pomáhá vlastně vytvářet další příležitosti toho, co můžete dělat. Mm -hmm. Takže my třeba v Čejkovicích jsme teď postavili krásnou ekologickou halu, kde máme perfektní nový turistický okruh. A vlastně díky situaci, která byla, ať už to bylo ohledně inflace nebo zdražování stavebních materiálů a vlastně všechno, co se teď za poslední tři roky dělo COVID, tak jsme si řekli, že budeme postupovat podle zdravého selského rozumu a nebudeme na to spěchat a dostavíme tu druhou část, která, se, která bude věnována turizmu, tak ji dostavíme třeba do dvou, do tří let, až na to budeme i finančně připraveni. A já třeba bych chtěl, aby jsme ji dostavili, protože tam bude krásná restaurace, mm -hmm. bude tam krásný obchod, nová zahrada bylinková, takže věřím tomu, že to zase může přinést spoustu radosti všem našim návštěvníkům a zase k tomu ale potřebujeme nějaké, nějaké finance. Takže to je ten love brand. Jaká je vaše motivace? protože teď teď přejdeme takový ty základní, hmm. pracovat v, v dobrým kolektivu a být dobře zaplacený, když to si myslím, že není ani dvojka u vás, je to tak sedmička, ale přejdeme ty klasické věci, ale pojďme hnedka do té hloubky. Hmm. Jo, proč se těšíte do práce? Proč jste hrdej na to, že v Zonentu roste? Protože z vás to číší a nemyslím si, že to je úplně tím, že děláte na marketingu, <laughs> že to umíte dobře říct, ale prostě tomu věřím to, co říkáte. Já jsem nastupoval před 12 lety do firmy jako grafik mm -hmm. s tím, že vždycky si dělám srandu, že moje žena chtěla slevu na čaje. <laughs> ale ne, já jsem tam nastupoval s tím, že jsem vlastně nevěděl vůbec, o jakou firmu jde. A ani slovo udržitelnost nebo bio pro mě nebylo, uh, nebylo nikdy tak důležité, nebo vlastně to klíčové. A možná to, co mě tam uh, drží, nebo... Ty základy bylo, že já jsem scout, a myslím, že to je to skvělá organizace a spousta skvělých lidí, které znám, tak vychází ze scoutingu a vlastně je to nějaký ten vztah k přírodě, který mám dlouhodobě. Mm -hmm. No a to, co bych řekl, že je skvělý, takže ta firma nějakým způsobem i kultivuje ty lidi, kteří tam pracují, což si myslím, že je strašně důležité. No a co je moje motivace? Uh, za žádný rok ve firmě jsem nedělal to stejné jako ten předchozí rok, tím, jak rosteme a vlastně jak jsou tam příležitosti k nějaké vlastní seberealizaci a, a kreativitě, tak to je moje motivace. Mám skvělé kolegy. Mm -hmm. Musím říct, že i když od nás někdo odchází třeba za lepší příležitosti nebo prostě jenom životní změna nebo cokoliv, tak vždycky vlastně to, po čem uh, se ti lidi stýskají ať už mají názory jakékoliv jiné na, na tu firmu, tak uh, říkají, hele, jako všechno, všechno, jo, ale ten kolektiv to je prostě, to je něco, co mi bude chybět. Ale zase ten nevzejde jenom tak sám od sebe, zase to funguje ohledně nějaké kultury, kterou tam máme, jak se k sobě chováme. No a moje osobní motivace je je prostě, že, že tam tím dobře, jo, že ti lidi. Uh, i Jozef jako člověk, kterého mám nad sebou, tak nám dává prostor k tomu, aby jsme se nějakým způsobem realizovali, aby jsme přispěli k tomu společnému celku nějakým vlastním vlastním kouskem. Mm -hmm. A člověk mm -hmm. se cítí, že je platný v té firmě, to znamená, a to je, to je třeba moje motivace, že tam cítím nějaké zarušení, že můžu být někým, kdo přispívá k fungování firmy, která má pozitivní přesah a dál, než jenom v tom prodat svůj produkt a vydělat na tom nějaký peníz. Mm -hmm. To znamená, všechno, co řeknu, se může reálně stát. Nejsme korporát, kde to dávám někam na oddělení a doufám, že se to stane, ale v pondělí přijdu a teoreticky v úterý se to může stát. Může, ale já zatím spousta diskuzí a samozřejmě taky o tom, aby to mělo smysl. A vždycky já mám nějaké svoje kolegy a mě úplně ničí, že občas musím říct i z té zkušenosti, Tohle nemá smysl, ale mám o to větší radost, když kolegové udělají nějakou skvělou věc. Mám kolegu Tomáše a ten třeba připravil a zrealizoval exkurzi pro střední školy, kde ty děti nebo děti mládí hmm. dostanou, a dostanou nějaké materiály, kde se navzdělají a už v hodinách a určených k ekologii. A pak nám přijedou a vidí tu realitu a když to potom klapne, když se to zrealizuje tak prostě je fajn, že vidím, že z toho má radost, že to se to povedlo a byl z tím obrovský kus práce, protože udělat něco, kde, budete říkat něco o vzdělání, není úplně sranda. Mm -hmm. A jako udělal to skvěle, nebo nejenom on, celý ten tým, to znamená, uh, ne vždycky se to povede, je spousta věcí, kdy prostě se musí uh, se musí jako říct, ale zkušenost nebo peníze nebo cokoliv, jo, jo. nedává to smysl, ale pak jsou ty věci, které klapnou a ten člověk je hrdý, že udělal něco skvělého. – OK, OK. S tou školou možná na to navážu. Hmm. Co by měli děti vědět z pohledu zónentoru o ekologii? Co by se měli hmm. děti na školách nebo lidi na školách dozvědět? – Já si myslím, že by se o tom vůbec mělo teprve mluvit. Já si myslím, že tady chybí a, možná větší, větší diskuze o tom a, a myslím si, že by se měli vytvořit vztah k té přírodě, protože když někomu něco jenom nařídíte, tak to nebude nikdy fungovat, ale když uh, si ten člověk vytvoří vztah a cítí nějaký ten smysl, tak. Jak ho vybudovat, uh, ten vztah? Já si myslím, že mladá generace je daleko uh, víc vepředu než uh, než my a starší uh, lidi, protože vlastně dneska je téma ekologie, myslím si, že snad pro třetinu mladých lidí uh, důležité téma. A je to dobře. Mm -hmm. OK, OK, OK. Pojďme ještě zpátky na téma bio hmm. a zemědělství. Mě by zajímal váš názor právě na to označení bio. Hmm. Bylo období, kdy všichni o bio mluvili a všichni bio chtěli. Teď si trošku myslím, že zase ty regály jsou menší. Jinými <laughs> hmm. slovy, že o to není takový zájem. Pojďme se pobavit o tom, proč vůbec má smysl hmm. řešit bio věci a proč ne. Je to těžký, protože spousta lidí to dělá bio, možná o tom ani neví, nebo to pro ně není důležité to řešit. Nicméně, pokud dneska chcete chcete mít jako zákazník jistotu, tak je dobré, když vám někdo řekne, Hle, tohle prochází nějakým důvěryhodným certifikačním procesem. A i když je to možná komplikace pro ty pěstitele, pro nás, jako pro výrobce, tak to dává tu, myslím, že neochvějnou jistotu těm zákazníkům, že ten produkt nebyl pěstován pomocí chemie, nebyl zpracován tak, aby se tam podílely nějaké věci, které nejsou přirozené? A já vám do toho v tomhle no. bodě skočím, protože potom přichází ten člověk, který vidí okurek za 48, mm. okurek za 24 a říká vám, dobře, zdenku, mm. ale přece tohle za, tenhle okurek za 24 taky prochází nějakou kontrolou. Hygiena by přece nedovolila, aby mě ten okurek něco udělal, takže proč mám dávat dvakrát tolik? Tady je sice bio, ale přece tohle se může normálně jíst, ten okurek. Mm. Je to je to samozřejmě o tom, že v tom okurku za 20, jednak byl možná dovezený ze Španělska, nebo Bůh ví, odkud, jo, má obrovskou uhlíkovou stopu, byl Bůh ví, jak ošetřovaný celou tu cestu, aby aby zůstal zelený až na tom pultě, což jako jsou věci, které si neuvědomujeme, protože to bio není jenom o tom, o tom pěstování bez chemie, to o té regionalitě, je to vlastně o všem okolo toho. A za mě já budu mít daleko radši čistší svědomí, že jsem si nekoupil jabko ze Španělska, které vlastně potřebovalo k tomu, aby sem došlo vytvořit obrovskou uhlíkovou stopu a, budu radši podporovat české nebo prostě lokální pěstitele, kteří to, dělají, kteří to dělají pořádně a dělají to bez té chemie. A já se nechci pouštět do toho, jestli bio je zdravější nebo ne. Já věřím tomu, že je. Mm -hmm. je, tam, je tady spousta pesticidů, které se používají na které vůbec přicházíme, co všechno způsobují. A já si osobně myslím, že čím méně chemie, tím líp. Jo? A že vlastně dost často se nadužívá ta chemie. V Rakousku se Zonentor podílel na studii, kde se zjistilo, že na vesnicích je desetkrát víc pesticidů v pomítkách, ve vlasech, v půdě, kdekoliv, než ve městech. Jo? A že ty pesticidy jsou i na vrcholku alpských hor. A říkám si, hele, je to, je, to, je to v pohodě. Já si myslím, že není to v pohodě. Jo? A já za tou cenou, která je vyšší, vidím Všechno tady tohle, to vidím, ten, ten aspekt toho chování se lépe k té půdě, k té přírodě, k tomu našemu okolí a to, že vlastně mám nějaké děti a chci, aby i ty děti žili v prostředí, kde se nám nestřídá počasí, mm. <laughs> jak kalendář. A já si myslím, že ti lidi si potřebují vědomit, co za všechno zatím je, mm. aby vlastně začali říkat, hele, jako pro mě má smysl si koupit tady to jabko, které stojí o 5 korun víc a nekoupit si třeba, já nevím, nový iPhone nebo a nejezdit, nekupovat si nějaké sladkosti, které nemají smysl, takže jako já to vidím takhle a myslím, okay, že to okay. má smysl. V návaznosti na to, jako odborníku hmm. se čaje, pojďme zkusit srovnat čaj, který je v biokvalitě hmm. a ten, který není. Hmm. Jo, nechceme asi na jednu stranu strašit, na druhou stranu pojďme vypíchnout právě ty věci, který člověk si do toho hrnku v fozovkách zalívat prostě nechce. To znamená, proč se vyplatí řešit tu biokvalitu v rámci hmm. čaju. Tak já si myslím, že je vždycky vtipný, když někoho pozvu k nám do firmy a mluvím o všech těch věcech, jako jsou obaly ekologické obaly a tak dále, pak vlastně řeknu, jo, my máme vlastně člověk, které jsou kvalitní. Tak Jenom, já, mimochodem. jenom tak mimochodem. <laughs> a, ale já si myslím, že je to o tom, že to musíte jednak vyzkoušet a vidíte, že to je kvalitní. Já si myslím, že... A u nás je to i o nějaké čerstvosti a všem tady tomhle, ale pokud se vrátíme k tomu, když to porovnáváme, tak já bych to spíš dal příkladem. Když si koupíte jahodový čaj a ponoříte ho do, do vody, myslím konvenční, mm. tak se vám okamžitě udělá krásný červený a jde jahodová vůně a to vám jako reálná jahoda neudělá. Jo? Mm. A zase, když to je spíš jako nahnědlý nálev a tak dále. A vlastně to, co dělá tu barvu a tu vůni. To není příroda, ale to je všechno ta chemie nebo ty umělé věci, které jsou do toho čaje přidány. A zase si říkám, když chci jahodový čaj, musím pít tady tohleto, nebo chci jahodový čaj. Jo? A zase je to o tom všem, co vidíte za tou chemii, za těma věcmi, které tam jsou navíc, a nebo za tím šálkem, kde si uděláte vlastně tu přírodu, nebo vlastně to, co z té přírody dostanete bez nějakých úprav. OK. Pojďme ještě na čaje a děti. Mm. Teď jako like se ptá, Kuba jako like jo, se ptá, jo. vidím sáček a je tam i u byliných čajů mm. tak je napsáno, nepodávejte dětem, nebo pro děti od. Mm. Proč? je to dáno nějakou naší legislativou, že některé bylinky by se neměly vlastně podávat od nějakého věku, ale my jsme se nechali dělat vlastně nějaké rozbory na tady tohleto téma a nějaké nahodnocení a máme čaje vlastně dětské, které úplně s klidem můžete podávat od půl roku, je to potvrzené, nicméně my jsme naše čaje s ženou dávali našim dětem ale od absolutního malička, já musím teda říct, že mě překvapilo, že naši děti daleko měli radši bylinkové čaje, úplně no. od toho nejútlejšího věku. Ale pokud tam máte skutečně tu bylinku z toho pole, tak uh, já si myslím, že pokud se něco nepřehání a platí to u všeho s mírou, tak jako úplně v klidu je můžete dávat... Uh, Vlastně od toho půl roku. Jo. Samozřejmě jsou bylinky, které nejsou proto vhodné, a je vždycky důležité se nějak k tomu letom informovat, ale já jsem já k tomu mám naprostou důvěru a naši děti pili naše čaje od malička. Mm -hmm. Často, možná jenom taková drobnost k těm ovocným čajům, často mě překvapilo, když člověk vidí ovocný čaj mm. a teď tam sice vidí, a to nejsou vaše čaje, to myslím jako ostatní, že tam vidí ty různé věci, které jsou v tom sáčku. Ale stejně potom tam ještě vidí to slovo aromatizovaný čaj. Jo, jo. Je to slovo aromatizovaný, ten důvod, proč si třeba, když byste náhodou byl uh, v Itálii, kde nebude Zonento, <laughs> tak to, to slovo aromatizovaný je to no-go, a nebo naopak řeknete, jako, ne, jako to je drobnost, jako samozřejmě může být úplně jako hnusný čaj, hrozný čaj, a potom, když tam vidím, že aspoň jsou tam ty jednotlivé aspekty toho slíbeného bylinkového bylinko, nebo ovocného a je tam aromatizovaný, no tak čertovem. Tak já bych to takhle, když mě babička nabídne čaj jiné značky, a vidím tam to slovo, tak ho vypiju a nebojím se, že ho potom umřu. A nicméně zase bych to bral tak, že chcete pít čaj nebo chcete pít něco, co je vlastně vytvořeno z nějakých aromat a dochucovadel. Jo? Já chci pít čaj, takže pro mě je to něco, co si nevyberu. Jo? A já si myslím, že když si to porovnáte a když si dáte čaj, a nemusí to být Zonentor, může to být jakákoliv jiná značka, který je v biokvalitě. A dáte si čaj, kde jsou uh, aromata vlastně všechny ty věci, kterými se to nadstavuje, protože ta bylinka, která ležela někde uh, x let na skladě, uh, nemá žádnou chuť, ale oni tam potřebují nějak uměle dostat. Tak co byste si vy? A v reálu je dobré sklidit a ten rok dávat hmm. do sáčku. Nebo řeknete, Jakube, jestli je to jeden, dva, tři roky. To nikdo nepozná. Takže my podle rozboru víme, že to neovlivní hmm. kvalitu. Jak je to? je to? Je to takhle: my většinu našich čajů děláme vlastně. Ta se zpracuje do roku a půl, hmm. si myslím. Jo. Ale. Uh, jsou, záleží se o tom jak to skladujete jak je to pečlivě zabaleno my jsme teď dělali nedávno nějaký test našich čajů které mají které jsou zabaleny vlastně a v obalech tak jsme dělali nějaký test anonymní tak aby to lidé aby jsme to neviděli a srovnávali jsme vlastně tu kvalitu těch čajů po nějaké delší době, a ta bylinka tam byla pořád strašně kvalitní, mm. takže když necháte, když, když zabráníte tomu, aby to bylo mimo vzduch a vlastně v nějakém temnu, tak uh, ta bylinka vydrží velmi dlouho. Jo? A já si myslím, mm. že spoustu lidí, kteří si doma pěstují bylinky, což je skvělé, mm. jo? a rozhodně bych dal přednost vždycky domácímu vypěstování bylinky před kupovaným čajem, ať už naším. Kopřiva za zahradou. Třeba. <laughs> já si myslím, že to je zase o tom vztahu jo? Mm. A, tak, uh, tak ví, že to vydrží jako dostatečně dlouho. Ta sušená bylinka, když dobře skladujete, si zachová ty věci. Hmm. Napadá mě, co všechno v Česku můžete pozbírat, co všechno v Česku dostanete od těch našich sedláků hmm. a kde už je ta hranice, že si řekneme, jakoby tady tohle už v Česku prostě vypěstovat nejde. My máme s velkou spoustu květových i vlastně listových bylin, které používáme, klasika, meduňka, měsíček, máta, které máme ve velké množství od našich českých pěstitelů. Hmm ale je to, jsou tu limity. Jo. Když chcete udělat zelený čaj, tak ho ne, pěstujete zkrátka v České republice nebo na Vysočině. Jako posouvá jo. se to, když ale když do potřebujeme citronovou trávu, tak to taky asi úplně nezvládne. A nicméně, a nicméně je potřeba taky popravdě říct, že například v Rumunsku, kde máme projekt, vlastně projekt, s kterým spolupracujeme, tak tam jsou úplně jiné podmínky na to, jak pěstovat mm -hmm. bylinky a čaje, kde ta příroda je daleko méně Poškozená a méně osídlená. To znamená, někdy je to limitováno i tím prostředím samotné České republiky, že to vypěstovat nejde nebo nedosáhnete takové kvality. Máme čaje, už jsou v České republice, naporcovali jsme je, respektive máme je v sáčcích mm -hmm. a jdou do obchodu. Uh, byl jsem v Tesku, a někde jsem Sonentor nev sonen neviděl. Proč? Uh, Neviděl jsem to správně. My do řetězců jsme se rozhodli nedodávat a je to vlastně z toho důvodu, že je to jednak komplikovaný vztah, kdy úplně nemáte možnosti si říct to svoje a my chceme být férovým partnerem a je to taky z toho důvodu, že ten tlak na cenu, který řetězce vytvářejí, my nechceme akceptovat. My chceme vlastně mít kontrolu nad tím, že ty peníze, které ten náš produkt stojí, můžeme potom zase investovat do toho vývoje těch našich obalových mm -hmm. materiálů a stejně tak do toho, že naši pěstitelé dostanou podstavě zaplaceno. Protože ten tlak na ten na tu cenu se přenáší samozřejmě celým tím výrobním mm -hmm. a dovatelským řetězcem a to není cesta, kterou bychom chtěli jít. To znamená e-shop a malinký obchůdky? Spolupracujeme s-shopy, e dárkovými místy. Hodně nás najdete v zahradnictvích, kde jsme jako dárkové předměty. Mm -hmm. A samozřejmě je to v našich obchodech, které jsou v Praze, máme tam dva obchůdky, věříme, že jich bude víc v Brně a vlastně v Čejkovicích. Takže nějaký přímý obchod. A samozřejmě to jsou, jsou to zdravé výživy, kde mm -hmm. mají naše kouty a vlastně ve zdravých živách, které. A nás dodávají, tak tam najdete větší zastoupení sortimentu než například na některých e-shopech. Mm -hmm. asi, asi nepůjdem do té matematiky mm -hmm. uh, velkých obchodních řetězců. Uh, já to řeknu, a řeknu to já, jakože to neříkáte vy. Uh, když jsme měli schůzku tady minulý týden ohledně jednoho produktu, tak jedna nejmenovaná firma z toho byla taky trošku nešťastná, že ty provize se můžou pohybovat a to jsem nečekal, že jsou až tak velký mezi 30 až 40 procenty, což je jako neuvěřitelná část toho, té hodnoty toho výrobku. Takže o tolik procent by musel být ten výrobek dražší na to, aby se mohl prodávat tam, protože, a to taky teda s dovolením dodám za vás, když Josef říkal, že Matematika je taková, že si necháváte 10 mm. 10% z toho výrobku. Tak za prvé jsem byl překvapen, že to řekl takhle veřejně. <laughs> a za druhé jsem nečekal, že je to tak málo. Je to vlastně dáno tím, že jak jsem zmiňoval, je tam nějaká poctivá cena pro pestitele, je tam nějaký kvalitní materiál, který používám na tu výrobu. Je tam vlastně veškerý ten proces a vlastně ten zisk, je, to, co jste zmínili, to znamená. Je to, je to, není to tak, že bychom dělali hezké a zbytečně drahé produkty a, pak jsme si užívali jak strýček skrblí někde ve své bance plavbu mezi, mezi zlaťáky, ale je to skutečně o tom, že za tím vším se skrývá ten, ta kvalita, kterou tam chceme mít a to je. je jo, hra. jo, jo. Tu cenu musíte si často obhajovat, protože jo. bohužel z logiky ve chvíli, kdy člověk přijde k tomu regálu a teď vidí nějaký čaj za 45 mm. a váš čaj dvakrát to, tak drahý za mm. 80-90 mm. korun, tak z, zase z pohledu léka vás musí znát. Hmm. musí znát ten příběh, musí znát, co je zatím, na to, aby měl důvod vlastně si vybrat ten dražší. Hmm. Já si myslím, že všel, celkově produkty uh, nebo takhle, nemusíme s to obhajovat uh, často, ale my s tím nemáme problém. My, jak jsme dívali úplně na začátku, pro nás transparentnost je velmi důležitá a já věřím zase, že všichni, kdo přijedou do těch Čejkových z Dobrinkového ráje, tak uh, pochopí, že to není jenom nějaké plané <laughs> plácání, ale že skutečně zatím je spousta práce. Jak budou projekty dál? Protože vy se pořád vyvíjíte, posouváte to, vymýšlíte nový nápady. Mm -hmm. Z toho, co třeba můžeme už prásknout, něco třeba, co se řešilo třeba včera na poradě nebo předevčírem. <laughs> Tak ten největší projekt, to už jsem taky zmínil, je vlastně dostavba té naší ekologické budovy. A vlastně vytvořit ještě větší a hezčí a vlastně záživnější centrum pro naše návštěvníky, tak, aby ta návštěva byla jako skutečně komplexní, mm -hmm. a protože k nám ročně, nebo loňský rok, nám přišlo 55 tisíc návštěvníků do Čejkovic a už a po otevření naší nové exkurzní trasy, která je teda nádherná, tak a, tak po... A, tom prvním dubnu, kdy jsme ji otevřeli, tak se máme co otáčet, aby jsme to všechno stíhali. Takže věříme tomu, že dokážeme oslovit ještě větší množství lidí a chceme vytvořit to krásné místo klidu mm -hmm. a pohody a vlastně s tou vůní byly, kterou nás vždycky cítí, když k nám přijedete tak to je pro nás asi ten největší projekt pro celou firmu, teď do výhledové do tří let. Spoustu lidí nás bude poslouchat teďka jenom v rámci audia, ale pojďme teďka udělat virtuální prohlídku Čekovic. <laughs> <laughs> Opravdu, představme si, že přijíždíme, ať už na kole nebo autem, <laughs> tak, že jo, ekologicky, a přijíždíme ke vchodu. Co nás čeká na začátku a v tom procesu, kdy hmm. budeme procházet dál? To je hezká představa, virtuální prohlídka. Audio-virtuální prohlídka, to jsem ještě nezažil. <laughs> a, tak a, spousta návštěvníků, kteří k nám přijíždějí, tak už po cestě do kopce, už jsme na kopci na vesnici, a, cítí bylinky. A skutečně ta vůně je tam všude přítomná. Mně se strašně líbí, že když procházet ten celý areál, a přímo i na té prohlídce, ty sklady a vlastně ten prostor a, té exkurze, tak a, ta vůně pokaždé jiná. Vždy záleží na tom, co a, zpracovávají kluci ve zpracování, jakou bylinku zrovna a, řežou. A takže to je jako jeden z těch nejsilnějších věmů, který tam u nás je a který si všichni strašně moc užívají. No a vy přicházíte do prostředí, které je na kopci, které je krásně upravené, všude kolem jsou bylinky a je tam před váma budova a když s krásným kamenným portálem a když do ní vejdete, tak věřím tomu, že co první si všimnete a co nám říkají i naši návštěvníci a hosti. Takže tam je, jsou tam kolegové, kteří se usmívají <laughs> a kteří vás hezky přivítají. No a je tam všudy přítomná vůně blinek i v obchodě, kde máme obrovské množství sortimentu našeho. My máme stovky různých druhů produktů. A, a jednak můžete zavítat do naší kavárničky, které říkáme čas na čaj, mm -hmm. kde můžete si sami a, sami obsloužit a vybrat si čaj. A v pohodlném prostředí zase v opolopení bylinek a usměvavých kolegů a, si vychutnat skvělé a, naší cukrárně pečené do deserty a vlastně mm -hmm. biokávu. A kde necháte děti se volně pohybovat, máme tam různé aktivity pro ně, a, které zase jsou nějak ekologicky zaměřené. No a pokud budete chtít, tak taky můžete vít na vyhlídku, která je za naší za zahradou, která by zase měla trošičku hlavně ty mladší z nás edukovat, jak vypadá taková máta, měsíček, meduňka. A na vyhlídce se můžete rozhlédnout kolem Čejkovice a krásně se to dá završit tím, že jdete na prohlídku. To znamená, mm -hmm. a máme dřív se chodilo na prohlídky do skladů, k výrobě. Teď máme krásný exkurzní okruh od architektů Vrtišky a Žáka, skvělí lidi. A kteří nám připravili prostor, který je interaktivní, je nabitý emocemi a právě tím příběhem, takže jsou tam hliněné stěny, na stropech jsou pytle papírové, mm -hmm. v kterých dovážíme bylinky a vlní se tam jako jako pole bylivek a máme tam a prostor, kterému říkáme farma, kde jsou naši farmáři, kde vidíte ty bylinky, můžete si na ně šáhnout, kde bučí kravičky z reproduktorů. A když procházíte do té závěrečné části toho exkurzního okruhu, který je zase protkán okny do výroby, to znamená, vidíte celý ten proces té výroby od toho zpracování mm -hmm. až po to zabalení, tak vlastně v té závěrečné části vás možná asi nejvíc překvapí, je, máme na stropě pověšeno 100 000 sáčků čaje. A které tam dělají krásné vlny a nádhernou atmosféru a čajové nebe, čajové nebe přesně <laughs> tak. A je to jeden z takových těch nejfocenějších zážitků <laughs> na té trase. Ale to všechno je jenom pozadí. To je pozadí pro ten příběh toho, a co tam děláme, jak to děláme poctivě a vlastně, co jsme se celou dobu tady spolu bavili. Mm -hmm. To znamená, my chceme, aby to na lidi, kteří k nám přijdou na prohlídku působilo všemi smysly, nejenom vůní mm -hmm. pohledem a nějakým vlídným interiérem, ale aby to i tu informaci, kterou dostanou od našich průvodců, tak aby to vyzvořilo jedinečný zážitek, který nebude jenom o tom, že chceme představit své produkty, ale že i ovlivní do budoucna o tom, jak se budou rozhodovat v nákupním chování, jak budou se chovat k řešení vlastních odpadů. A my víme, že tam je příležitost nejenom oslovit lidi z, z našich návštěvníků, ale že tam taky chodí velké množství lidí, kteří mají možnost to měnit třeba ve svých firmách, a dělat ty změny ještě větší. Takže ta inspirace je jedna z těch klíčových věcí, které řešíme i do budoucna. Zdenku, ve chvíli, kdy si chci udělat výlet a jedu za vámi, tady nejenom na tu audio virtuální prohlídku, ale na reálnou prohlídku, tak je to otázka hodiny, je to otázka na celé odpoledne, kolik si mám udělat času na to, abych si to užil jako úplně tak akorát, abych nespěchal, a přitom vlastně nepočítal, ale na druhou stranu ani celým dnem. Co je to ideální? Já vám můžu říct minimum, protože máme tam a, návštěvníky, které neříkám, že vyháníme, ale které tam potkáváme, jak si ještě v blinkové zahradě, když už nám tam holky zavírají kavárnu, <laughs> protože si to přijeli užít. Okay. Ale a, ta prohlídka vám vezme hodinku a vlastně pak je otázka, jak moc chcete strávit času v naší prodeně nebo u kávy, ale většinou je to na a, dvě a půl hodinky, ta návštěva tři hodiny, ale je spousta krásných míst, které se dají navštívit v okolí Čejkovic nebo dalších z krásných projektů, které to dělají podobně, jako je Levandulová farma Hens hmm. ve Starovičkách, kousek pod Pálavou, anebo uh, náš bývalý kolega dělá skvělou čokoládu, uh, Bintu Bar, Michal Herufek, Herufek čokoláda, hmm. dělá to v biokvalitě, oba tady ty projekty to dělají v biokvalitě, a tak si myslím, že můžete pokračovat třeba k ním. Po té trojhodinové návštěvě. Pojďme to zavřít nějakou hezkou optimistickou vizí Onentoru no. do dalších let. Protože za těch 31 let mm. se tady udělal kus práce a získali jste si spoustu lidí, kteří jste přesvědčili o tom, že to není marketing, <laughs> že je to realita. A mě by teď zajímalo, jak vy se díváte na ty další roky. Já vím, že se to mění každého půl roku, možná ani ne rok, ale každého půl roku, přesto máte tady nějakou misi, kterou chcete posouvat dál a jak, jaká ta mise je ve, vači, ve vašich očích? Já si myslím, že to, co potřebujeme, nebo to, co chceme do budoucna jednak, aby jsme byli stabilním podnikem, protože ono to není jenom o tom říkat a dělat tyhle ty hezké věci, ale jak jste zmínil na začátku, hmm. potřebujeme nějaké peníze vydělávat. To znamená ukazovat pořád to, že můžeme fungovat jako ekonomicky fungující firma, ale která to dělá jako s obrovským přesahem. A věřím tomu, že můžeme inspirovat další lidi, firmy k tomu, že se to právě dělá dělat stejně. A my věřím tomu, že do budoucna to bude obrovské téma, jak se chovat udržitelněji. Ale hlavně je pro nás důležité, aby jsme měli pořád spokojené zákazníky, kteří, když se napíjí našeho čaje, tak uvidí všechny ty příběhy a všechny ty věci, které naše firma dělá. No a aby to hlavně přinášelo radost. Perfektní. Zdeňku, díky moc za váš čas. Myslím si, že vedle toho příběhu Zonentoru jsme řekli i spoustu praktických věcí a zajímavostí, které třeba ještě lidi neslyšeli. Ať se daří, ať všechno vychází podle vize, tak jak má. Díky moc, bylo to moc fajn povídání.